Souši. Dneska vás vydám u nového videa, kde reaguju na Vítka Vencla, jak řídí kamion. Něco jak před 8 dnama, ale asi to uvidíte díl, takže jdeme na to. V dnešním videu se ze mě stane řidič kamionu na Aljašce. Chtěli jste, abych hrál častěji s volantem, takže mám to tady a ukážu vám, že jsem ten nejlepší řidič traku, co vůbec jenom jde. Jakoby jediný menší problém je, že jsme na Aljašce, takže hele, dáme si novou hru a pojďme rovnou na to. Vybereme si jméno, jasnačka, Vítulda, není problém. Tyva, to se vypadá fešně, dobře, to jsem já. Difficulty standard, kamo legend, ježiši. Nebudeme se s tím vůbec párat, jo, prostě, hele, já vám fakt chci ukázat, že jsem prostě ten nejlepší řidič na světě. Tak, jasně, tohle jsou všechno. Nepotřebuji žádný tutoriály, puste mě rovnou do hry. Tak, otevřel jsem oči, tyvo, takhle to tady vypadá. Máme tu nejtěžší obtížnost, to znamená, že i to počasí by mělo být o dost těžší. Podle mě na nejtěžší obtížnost to znamená, že tady je i mega sněhu. Máme jít dát za tohle borkou, takže job... To chci vidět, jak ten kopek vyjede, jak tam jsou kopce, já jsem nevím, to jestli to vyjede, tak mu zatleskám. Manager, jasně, a máme tady první zakázku, takže hele, asi ji rovnou vezmem a tady to tak je náš track, kterým pojedem. OK. Ale já jsem tu hru hrál jakože fakt reálně 2 minuty. Já jsem jenom vyzkoušel, jestli všechno funguje tak, jak má, a to je všechno. Počkej, takže já potřebuji teďka vzít tohle. Je to takový jakože o dost podle mě sofistikovanější, než třeba Eurotrack simulátor, co máte, protože tady přímo musíte jít. A normálně napojit elektřinu, počkej, co to bylo zelená, takže tady jsem, aby vám že svítily světla od kamionu, nebo od toho návěsu. Tak, to tam dáme, dobrý, a to máme hotovo. Jo, aha, teď musíme ještě zvednout ten ježiši. Dobrý, tak obejdem to. Musíme ještě zvednout tady tyhle ty nohy. Krása, paráda, to je vončo. Máme hotovo a můžeme nasednout. Tak pojď. No, co tady mám dělat? Jasně, ignition. Čím se zaplo rovnou auto? Aha, handbrake. Paráda, můžeme vyrazit. Jo, já musím jich řadit. On tam asi konce rozjíždí na všechno. Já musím regulárně řadit. Ty vole, to snad ne, tak to je průser. Dobrý, jedeme sem. Tak, jsme v gateu. To prostě tak klepe ten volant. Cčko, easy maneuver. Aha, já si můžu, jasně, takže tady vidím krásně i třetí osoby ten kamion. To se asi bude hodit, ale teďka si myslím, že to nepotřebujeme, jo. Jak upřijde na tu nejextrémnější, ty vole. To mi nějak nevychází. Mně se zdá, že to nějak nejde. Ty krávo, tak to počkej, tak tohle je větší problém, než jsem čekal. Tak je tam jedničku. Dobrý, jeď. Kamo, čůvně se protáčej kola. Tak tohle nevyjede. Fakt, já tady odsaď nevědu. Ty vole. Dobře, dáme zpátečku. V pohodě. Nebojte, ježiš, tam už je konec, počkej. Tak jednička. Ne, já jsem tady reálně uvíc. Nepotřebuji žádný tutoriál, puste mě rovnou do hry. Já jsem reálně uvíc ještě dřív, než jsem začal hrát. No tak to je konec. Čum, to je plný plyn na jedničku. Ale počkej, ale jedu dopředu, trošku to jako tak hrní. Ale ještě nevyjedu, to je takový miniaturní kopeček. Dobře, fajn. Dobře, pokus číslo 2. Dal jsem si léto s dovolením, jo, na Aljašce. Jakoby úplně to nešlo podle plánu, jo, takže znova a tentokrát nikde nezapadnu už. Výborně, můžeme vyjet. Já jsem fakt nevěděl, co tam mám dělat, jakože byl jsem úplně ztracen, takže teď už to se bude lepší. Ukážu vám, že nejsem tak marnej, i když chápu, že to úplně nezačalo nejlépe. Ale dobrý, hele, jedeme. Tak, máme to 8,5 míle, hele, vidíte, tady už teďka nemáme žádný problém, takže to je krása. To je jenom do zatáčky. Jo, počkej, tady je zatáčka, tak opatrně. Ukáž? Dobrý, v pohodě, tohle to není jak Eurotrack simulátor, tyhle, tady to je docela challenge. V Eurotrack simulátory máte jen dálnice, tady je přesný opak. To jsme za... Když tam jsou reklamy, mi to úplně kazí. Napište do komentářů, kdo má rád na YouTube reklamy, já je totiž vůbec nemám rád. Za chvíli tam, ne? Jo, to je 141 mil. Aha, to ukazuje jen do zatáčky, tak počkej, rozhlídnem se. Dobrý, jedeme. Větší má přednost, ne? Tak to funguje. Zatoč. Dobrý, a plnej plyn. Plnej knedlík tam dávej. Vůbec se toho neboj, chlape. Pohoda. Asi jsem nemusel jezdit úplně prostřed silnice, to by nebylo úplně optimální. Ale máme hele 4 hodiny 40 minut na toto dodělat a máme 100% jako návěs, nejspíš to jsou si životy návěsů. Každopádně mezi tím, co já tady jedu v traku, tak dávám si svůj XP drink. Hele, rozhodně, pokud chcete vyhrát Golden Ticket a společně se mnou vidět v XP Boost aréně nebo vyhrát spoustu dalších cen, tak určitě kupujte XP drinky. Naprostá bomba to je. Stačí, když naskenujete kód pod víčkem a můžete vyhrát. Z těch řetězcích ho teďka koupíte a já tady frčím dál. Hele, jde to poměrně rychle, už jenom 123 mil. Tady to vypadá, že to je taková jako zatím easy cesta rovná. Přece jenom teda je to jako level 1, low fuel level. Já musím najít ještě benzínku.
tak nic. Dobře, tak zase tak easy to není, takže nesmíme přejet benzín. Zároveň by mě zajímalo, kde ta benzínka sakra je. Chápu, že benzínu nám tolik, a to tam jako vystačí, ne? No, i když 100 ml je docela dost, ale jako jde to poměrně rychle. Ne, tady je benzínka, tak počkej, jak zastavíme. Zastavíme a uvidíme, jestli ta bude moc natankovat. Ježíš, brzdí, to nebrzdí. Jede někdo? Ne, ježíš, to vyfiknu tam před něj, počkej. Klasický kamionák, no jo. Sorry, brácho, sorry. Dobrý. Tak, na jakou stranu mám ale to? Fuel up your tank. Já bych hrozně rád, ale řekni mi, na jakou stranu mám jet. Tak počkej, když pojedu doprostřed, tak nic neskazím, ne? Dobrý, tady stačí. Tak, jak vystoupím? Dobrý. Kde to má tu nádrž? Kable nechci. Ty kde to má nádrž? Open hood. Cože? Já můžu otevřít i ty vole kapotu? Ty krávo, ale tak to je bomba, čum. Fuse box. Tak to můžu i upravovat, olej tady můžu dávat. Tyhle, to je dobrá hra jak svině, to jsem vůbec nevěděl. Tak zavři tu kapotu ale zase teďka. Počkej, já jsem asi... Tak, počkej, najedem blíž, třeba to bude fungovat. Co? Tak, dobrý, dávám handbrake. Tak, teď už mě to tady ukazuje, výborně. Tak, já jsem byl moc rychlej. Tyhle, kde mám prachy? Já ani nevím, kolik mám peněz, jestli to můžu jako takhle narvat. Jako $400 mi přijde docela crazy, počkej. No nic, dáme to tam. Co se může stát? Aha, to je max 600, OK. Grab the nozzle, já bych rád, ale jak? To nejde vzít. Kámo, čupte, kolik těch věcí já tady můžu ovládat. Hej, to je za hra promakaná, kdyby jsem chtěl říkat další díl, tak dejte vědět, to jsem nečekal. Aha, tak tady musím. Tak vole, proč mi to ukazuje i tam? Tak dáme tam třeba, nevím, to takhle stačí, ne? Podle mě, 50 litrů. Dobrý. Tak kam to mám dát? Aha, tady. Výborně. Tak, tankuju. Dobrý, už se to tam tankuje, už se to tam láduje. 56 galonů, doufám, že nemusím mít platit, že teďka můžu utíct. Aha, už jsem zaplatil $49, tyhle, to je raketa. No nic, tak jedem, tam nejedem už teďka. 97 minut ještě máme, tak si musíme heknout, sakra. Tak, jedem už, už nás nic nezastaví, už jsme i na asfaltce, to je krása. Je za odměnu. No, tam jsme hned, podle mě. Máme to tam v mílích, nevím, jestli to jde přepnout do kilometrů. To bych se teďka podíval, ale teďka jako nejdůležitější věc, tak si prostě co nejdřív dojet tu misi. Aby jsme zjistili, co tam vůbec máme dál. Můžu podřadit. Tak, na 6 jsem tam hodil, a tak to hodil 7. Dělej, podřáď, ty voj, to je tlačení, ale člověko, že to je maximální rychlost, to rychlejš nejede. Ale jako dobrý, hele, je to o dost příjemnější, než hrát třeba Eurotrack Simulator, protože fakt jako, hele, na něm, ať už se to nezdá, tak já jako, když jsem byl jako mladší, tak jsem ho hrál fakt jako hodně a už mám pak jako trošku jako bez těch dálnic, jenom jak tam máte jenom ty dálnice, tak byl to takový skvělý refresh a vždycky jsem si kupoval nějaký DLCčka, abych tam měl jako jakýkoliv jiný cesty, jenom ne dálnice, takže tohle je taková příjemná změna. I vlastně to, že jako máte americký traky a nemáte, že jo, evropský, taky fajn. No, už jen 50 mil, jako bylo to docela rychle, takže jako čekal jsem, že to bude jako větší pain, ale dobrý. Třeba tady počkej, zatáčka docela opatrně, ale i ty prostředí, tady koukejte na ty hory, všechno. Ty kráso, to je cool. Dobré. Haha. Dneska kolik peněz za to vůbec dostanu. A zatím ještě nevidím nějaký peníze, nebo tak. Máme teda půlku nádrže plnou, za kterou jsem zaplatil kolik? $240 skoro. Takže máš $500, což je kolik? 13 000 korun na plnou nádrž, což mám tak asi sedí v reálu. Že máte obrovský nádrže prostě na kamionech, takže já to chápu. A tyhle tenhle jsem přede mnou taky docela hrotí. Já už začnu asi pomalu brzdit, ať tady to do něj nenarvu. Dobré, rád bych dal blinker ještě, ale nevím jak. Tady bych měl mít normální páčku, kterou tady nemám. Je on jede někde na pouštní cestu, já tady pojedu krásně hezky po asfaltu, tak se mi to líbí. No jo. Ale tak přiznejte se, nejsem tak špatný řidič, ne? Už mám něco na Drandíno prostě. Place to call your own. Jo, já jedu do mého headquarters. Aha, já jedu do místa, které je moje. Tak to jo, tak počkej. Tu se rád seznámím, jak to vypadá, ukáž. Tak hezky po asfaltu, tak se mi to líbí. Musíme si trošku víc najet, přece máme dlouhatánský kamion. Dobrý, tu, počkej, to je moje. Teďka tady někde doprava a mělo by to být už. Ty vole, počkej, já jsem se chtěl najet a tady mě někdo jede v protisměru, tak to bych úplně neměl. Tady už brzdíme a tady doprava. Ukáž, tak to si trošku už můžeme najet, tady nikdo není. Tak, to kamiony si dělají normálně. Tak, ukáž to, kde to mám. Tyvo, takže tohle je moje headquarters, kde já budu tady operovat svůj biznis. Dobrý, go on slow, jasně. Dobrý, tady to takhle fixnem. Počkej, precision parking, ukáž, počkej, tak to dám na max, počkej, to vůbec se o tom nebavíme. Tak, 5 hvězdiček, no, krása. Takže vystupujem a tady musím zatím... Víš, podle čeho se pozná dobrá angličtina? Já jsem si celý život myslel, že je to podle toho, kolik slovíček znáš, jak rychle a dobře komunikuješ, jak rozumíš a jak máš pokročilou gramatiku. V roce 2014 jsem byl v Austrálii a chodil jsem tam půl roku na školu. A snažil jsem se naučit všechny ty pokročilé fráze, všechny ty pokročilé slovíčka. A
úplně jsem v tom neměl jistotu. No a potom jsem přijel zpátky do Česka a začal jsem učit na jazykové škole. A protože jsem učil jenom začátečníky, na nic víc jsem si netroufl, protože na to nemám žádný vzdělání, nemám na to žádný papíry ani školu, tak jsem učil pouze základní věci. Učil jsem základních 300 slov a základní 3 časy. No a protože jsem to učil pořád dokola, tak jsem to začal používat i já. No a po 4 letech jsem se vrátil zpátky do Austrálie, jeli jsme tam na měsíc na výlet. A asi po týdnu jsme byli na takový zapadlý pláži a potkal jsem tam 4 domorodce. Prostě lidi, kteří nevíždějí nikam do města, chodí pouze po práci, na pivo na pláž. No a já jsem používal tuhletu jednoduchou angličtinu a říkal jsem si, tak to bude jako fakt trapný, že budu mluvit jak dítě. Musím říct teda, že to docela šlo, protože jak člověk opakuje pořád jenom ty základní věci, tak mu to skáče mnohem rychleji a dokáže se dobře vyjádřit. No a po asi 10-20 minutách, kdy mě se dobře povídalo, jsem si říkal, já se jich prostě musím zeptat, jaká moje angličtina je. No a zeptal jsem se jich, hele, nemluvím jako děcko. A oni mi řekli, ne, to je úplně super skvělý, jak mluvíš, protože my si kolikrát společně ani nerozumíme. A to, jak to vyjadřuješ ty, tak mi rozumíme všemu, co chceš říct. A říkal jsem si, to je bomba. Přesně takhle bych se chtěl prezentovat. Nikdy se mi to nedařilo s tou pokročilou angličtinou, ale když jsem začal používat tyhle ty jednodušší věci, tak se mi mnohem líp mluvilo. A ostatní mi říkali, to je super. A tam jsem si uvědomil, že jazyk a angličtina je o komunikaci. A je to o předávání myšlenek. Není to o tom se ukázat, jak všechno skvěle pokročile umíš, ale je to o tom předat jednoduše myšlenku tomu druhému. A když tohle to dokážeš, tak to je za mě ten největší skill v angličtině. Pokud se tak trošku v angličtině trápíš, protože já jsem 15 let si připadal jak totální zoufalec, protože se snažil učit úplně všechno, měl jsem to akorát guláš a zapomínal jsem slovíčka, tak jsem natočil vysílání 5 kroků, jak se naučit anglicky. Ukážu ti v něm, jak můžeš zvládnout komunikovat pomocí 300 až 400 slov a 3 základních časů: přítomnost, minulost a budoucnost. Protože věřím, že jednoduché věci na dovolený a jednoduché věci v práci s tím úplně v pohodě zvládneš a dokážeš se vyjádřit. Takže pokud tak trošku bojuješ s angličtinou a říkáš si, co je ten můj směr a jak můžu tohle dokázat, a jestli chceš se dobře prezentovat před ostatními a možná být tak trošku hrdý na sebe, že jsi to v životě zvládl, tak klikni na odkaz u tohoto videa a já ti ukážu, jak to můžeš zvládnout i ty. Budu se těšit na druhé straně. Ahoj. Každý pohyb dává smysl. Stáhněte si aplikaci app Pomáhej pohybem a my vaši aktivitu proměníme ve finanční pomoc těm, kteří ji potřebují. Skupina ČES. Tímhle s tím borcem, jo? Job manager, nazdar! Unhinged trailer. Jo, aha, já musím odpojit prvně. Dobře, odpojíme návěs. Ježíš, já musím vypnout motor prvně, ale tak už stačilo. To je šikana reálně, proč bych ho nemohl odpojit, i když máme motor? Tak, počkej, break a ignition bylo tady. Tak, dobrý, máme odpojený motor, vystoupíme, teda odpojený, vypnutý motor, tohle dáme dolů, nám se to nezbortí, a teď jdeme odpojit kabely, ukáž zelená zpátky do zelený, a červená do červený. Unlock, to mám hotovo, ne? Jo! 2,5 tisíce, tyhle, to je dobrý, to jsme dostali docela dost. 4,5 hvězdičky, to není úplně špatný, ne? To jde? Ne, počkej, set road to the headquarters, který jsou kousek vedle tady. Aha, pojďme se podívat na schvál a na schvál zjistíme i, jak ten kamion pojede, když nemá návěs. Počkej, možná bych si měl vzít nějakou práci, ne? Protože bych se musel vracet. Počkej, já nevím, asi jo. Vezmeme i nějakou práci a pak to vezmeme po cestě, protože zase přece jenom se sem pak vracet znova. License required Cčko, to máme? Asi máme, ne? Tady jsou všechno Cčka. Dáme ten za 7,5 tisíce, je to prej easy. Já nemám Cčko, já řídím mi tady ilegálně. Tady je všechno Cčko, tak já od něj nemůžu stejně nic vzít. No nic, tak jdem pryč, tak čau kámo. Tak se jdem podívat na náš biznis, tak já myslím, že už tohle je naše, ale ne. Tak počkej, tady to někdo musím otočit, opatrně, bacha na dodávku, ty kráso. Joj, brzdi, tak zpátečka. Dobré. Ježiš, já jsem kamionista i v reálu za chvíli. Je to 35 mil, ty vole, ten můj headquarters. Ten kamion jede 3krát tak rychle, to bez toho. Čumte, teď se z toho stává závodák. Na schvál, jakou z toho maximálku vyždíma? Koupět jak mažele. Ty kravo, tak to jo, pojď. Dobře, z té kabiny to nepás, takže to je rychlý. Dobrý, v pohodě. Brzdi, plný na brzdy a pravá už plyn. Teda to byla levá, nevadí. You are getting hungry, počkej, já teď musím jíst v téhle hře. Tak to nevím, co budu dělat teda. Tak, ukaž mi tu vilu. Tak, tady doleva už tady mám značku. Kde mám ten pořádný housebot? Jo. To je všechno? Já jsem si představoval nějakou úplně, že římanskou vilu, úplně, že se sloupama a tak. No nic, nevadí. Já to píchnu někde tady. Tak a jdem se podívat dovnitř.
jak to tam vypadá. Nechám nastartováno, já zase hned pojedu, se nebojte. No, krása. Takže takhle to vypadá u nás v naší malé firmičce, kde zatím zaměstnanců máme přesně 0. Jo, já tady mám i kuchyň, počkej, můžu se najíst? Ty tady se vykouříš z komína a já se nemůžu najíst. Tak já nic nemám k jídlu, počkejte, ještě budu muset kupovat věci si. Chocolate bar, inventory, aha, to mám u sebe, počkej. Tak já se najím, ne? Hold to eat. Dobré, dal jsem si čokošku a už jsem dobrý. Tak, jdeme teďka usednout k počítači a zjistit, jestli tam máme nějaký teoretické zakázky, které bychom mohli zase přijmout, protože od toho tady jsme sakra. Od toho, aby jsme vydělávali ty těžký prachy. Truck dealer, jo, tady pak můžu kupovat nějaký trucky, což zatím úplně asi v plánu nemám. Jo, mám 12 000, OK. Tenhle jsem můj můžu prodat za 19 500. Zatím to asi dělat nebudem, spíš chci nějakou práci, takže. Jakou já mám licenci? Jo, já mám jenom Ačko licenci. OK, takže já mám jenom Ačko. Tak jo, dobrý, takže jenom Ačko si vyfiltrujeme a vezmeme nějakou další jobu. Za úplně, že rakety peněz. Aspoň 10 000, aspoň 10 000. Tak, vyfiltrujeme jenom Ačko, takže to máme hnedka někde tady. Za 3 000, za 1500, 800, to dělám zadarmo. Tady je 7 000, tak tam pojedem. Ukaž, jaká to je cesta. Ježiši Kriste, dobrý, to zvládnem, věřte mi, tohle bude naše cesta prostě za úspěchem. Tak, dobrý, nasedáme zpátky do našeho traku, máme ho furt nastartovaný a vyrážíme. Hej, jestli tady budu 2 hodiny řídit teďka, já jsem vzal tu největší, co tam je. Tahle první, tak byla kolik? 150 mil, s tím, že teďka, abych tam vůbec dojel, tak je to 90 mil. A podle mě to bude kolik? Třeba 500? No doufám, že ne. Doufám, že to nebude nic hroznýho. Tak jedem, si mi upadnou ruce za chvíli. Já mám ještě nastaveno, že to jakoby nemám moc jako posilovač, jo, tenhle ten volant, takže to je poměrně náročný s tím kroutit. Jak v reálu to je nastavené. Takhle, nic hroznýho, ale prostě mám tam zapnutý jako forced feedback, nebo jak se to jmenuje. Rovnou tam, podle mě takhle rychle tam dojedem, protože co čas jsou peníze, že jo. Dobrý, tak teďka doleva. Dobrý, trošku jsem si přibrzdil, ty vole, to je rally, kámo, to je rally Dakar, ježiš, bacha. Dobrý, ty vole, to bylo těsný. Třeba rychle zakázku, jinak mi ji někdo vyfoukne. Dobrý, a frčíme. To se vám to kecá s těma pick-upama, co? Jo, kamionák, vole, ten má těžkou práci. Ježiš. Dobrý, já když byl kamionák v reálu, tak jsem podle mě jako ještě horší než všichni kamionáci dohromady. Klepe se mi celý volant tady, tak nabrzdi to a drift. Tak nic, tyba to nedriftuje. Vzal jsem značku, nevadí. Dobrý, ale už jen 48 milí, vidíte? To jede, vole, to je žihadlo. Ježiši. Bacha! Bacha, to je debil! Minus 493 $, ale to byla jeho chyba, teď viděl, že se tam sune takovýhle červený monstrum. Tak má uhnout, ne? Ty vole, tak já už jsem prodělal 500, ještě jsem tam nedojel ani. Ježiši. Ale naštěstí, hele, trak jako opravit nepotřebuje, takže to je dobrý po tom incidentu. Když to asi schytal víc ten borec v tom pick-upu, to mi to asi v reálu nerozdejchal. Ale hele, já už jsem za chvíli tady, nebo už jsem tady teda spíš. Tak kde pak můžu nakládat, hošani? Tak ženská, jsem tady pro tu nejdražší zásilku, maso. Jasně, 18 hodin na to, ty krávo. Jež já tam musím najet vlastně něco, nacouvat. No nic, tak, tak jdeme na to. Počkej, to si asi dám tu třetí osobu, to se omlouvám, zase takové jako gangster nejsem. Dobrý, opatrně, víc to stoč asi, že? Dobré, podle mě, úplně hratelný. Tak, lock. Najednou do toho spadneš. Bez jablek už nemůžeš být. Nedá se to vydržet. Jsou všude. Závislost na jabkách není levná záležitost. Ale na jabkolevně.cz jí zvládneš za rozumný prachy. Jabko levně CZ. Já zas musím, vole, vypnout motor, já nemám čas vypínat motor, co na tom nechápeš? Tak teď, lock, halo, to nejde, jsem moc daleko, já už jsem najel špatně. To mi neříkej, to fakt? Ty asi jo, jsem trošku mimo, teď na to koukám. Aha, už to vidím, ten problém. Tak teď tam jsem perfektně, ale ne. Zelená. Yes, dobré, tak teďka se neukvapit a vypnout zase motor. Tak, dobré. Dobrý, to jsme udělali. Teďka, tak si pamatuju dobře, tak kapely, že jo, to už známe. Tyve, už jsem profesionální tracker. Zajímavé mě, jestli v reálu jako kamionáci dělají ještě něco navíc, nebo jestli tohle je všechno, jestli to je jako reálně přesný, že jo, ta hra. Nádhera, můžeme vyrazit. 865 mil? Ty vole, už to mi za to nestojí, ale můžu zatroubit? Třeba pěstí, vole, tam troubím, no tak to jo. Tak frčíme, vole, tohle bude na dlouho. Ale ty prašule za to budou stát, mám říkám.
Bylo tady nějaký vysutý most, tak jedu. Ty já cítím normálně ve volantu ty spáry toho mostu, to je extrém. Mi to prostě dělalo bum, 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 jako do volantu přímo, jako v reálu. To je cool jak svině. Každopádně upřímně neumím si představit, jak by to vypadalo, když bych jel v tom sněhu, jako jsem jel na začátku, to bych v životě nedal. Už teď to je docela challenge, když to je takhle na tom jako štěrku nebo na té hlíně, tak to občas jako háže jako do strany, ale jinak v pohodě. Třeba na tom sněhu to je jakože extrémně těžký podle mě. To jako nejde. Ale nic, ale zatím pohoda, loket z okna, počkej, druhý vlastně, loket z okna, jako správný kamionák teďka na druhém monitoru bych si měl pustit Netflix a já můžu vyrazit. Parádička, to je ono. Jo. Ty vole, první předjíždění? Ty vole, dobrý manévr jsem tady zandal. Už jenom 730 mil. To je paráda. Ne! Já jsem si zapínal světýlka, vole, v kabině! Co děláš? Ježiši, to je průser tohle. Jak se z toho něco mám dostat? Zpátečka, nezlom se tam. No tohle nejde vůbec podle plánu. Já jsem objevoval světýlka, protože mám krásně podsvícenou kabinu. Teď ty vole, jak se z toho tam mám dostat? Náklad má 98%, to není optimální úplně. Počkej, to dám. Yes, dobrý. Nic. A měj se. Nazdar, chlape. Tak, zapneme se, je teplo. Dobrý. Vyrážíme dál. Všechno jde podle plánu, nebojte se. Krása, už jenom 700 mil. Hele, kdo na tomhle kanále ještě nemá odběr, tak rozhodně ho dejte. A pokud chcete, abych udělal pokračování z téhle hry, kdybychom si třeba příště koupili nějaký nový tahač, jelikož jsem zjistil, že tady mám, že si můžu vypnout a zapnout nebo odemknout a zamknout diferenciál, tak možná to proto mi nešlo najet v tom sněhu, takže kdybyste chtěli třeba druhý díl ze sněhu, tak byste to určitě mohli udělat, protože nejspíš jsem přišel na to, jak řekněme rádi vyjet v takový patový situaci, jako bylo na začátku videa. Jediný, co mě teď na téhle hře vytáčí, je to, že já jakoby... Co děláš? Pochvál, teď to reálně nebyla moje chyba. On mi tam regulérně běl. Já už ani nevím, co říkal. Nic, tohle je tragédie. Jestli nedostanu zaplaceno za to, pojedu tady hodinu a nedostanu ani korunu, tak si mě nepřejte. Hrozný ty lidi dneska. Proč brzdíš? Proč brzdíš, když jdeš přede mnou, kámo? Já tě mám předjet s tahačem? Fajn, pojď, závod. Ty blázen, ty vole. Dobrý. Proč jedou pomalejš než já, když tady je limit 55, ne? Hoši, já spěchám. Mám 95% životu mýho nákladu. To asi nebude na 5 hvězdíček. Už jsem dostal asi 1000 dolarů pokutu. Ne, že tady budeš brzdit v té zatáči, to se projede na plnej knedl. Dobrý. Ty krávo. Možná bylo dobrý brzdit. Dobrý, v pohodě. 55 limit tady je, vidíte? Tak to rozjeďte, rozulte to! Že 600 mil, tyma, to vůbec neutíká. Proč jde vlevo? Pokud já tě musím podjet zprava, tyhle, to jsou řidiči dneska. Jo, tady bych možná mohl brzdit. Nic. Patrně, kamo, nenarvi to do mě. Co se tam děje vzadu? Ježiš, já jsem ho naboural znova. Už rychle pryč, vole, ujedu. Proč to nejde? Co je? Já mám handbrake? Aha. Dobrý, jedeme. Zdáme z místa činu. Dobrý. To bylo těžké. Tohle tady jsme v nějakém městě, koukám. Hezky, to je dobrá moderna tady. To nás ale nezajímá, protože my co? Musíme jet přes celou mapu. Super nápad, Vít. Co? What? To viděli jste to? Bude se vám na mě převrátil? Vaši, počkej, tak ty NPCčka tady jsou nějak jako zruční. Co se to právě stalo přede mnou? Dobrý, co bych neměl usínat takhle ještě pozdě večer. Měl bych se soustředit na cestu. Chtěl bych oznámit, že za chvíli, nebo možná už teďka, tak jsme v půlce naší cesty. V půlce. Ach jo, reálně třeba kdybych jel jen 300 mil, tak to úplně bohatě stačí. Proč jsem si dal, že 800 mil, to je kolik? 1400 km v reálu. Pane bože. Jako,
reálně mě to tady docela uspává a toto neřídím ani v reálu. Jako jediný, čeho se trošku obávám, že už máme jenom čtvrtku nádrže, což měli jsme půlku, ale jako to bychom snad jako měli dát, ale bude to podle mě jen tak, ale nehodlám zase zastavovat na benzince. Ebet! Ebeta dobrá. To má být úklid. To je samoúklid. Jako má Ebet samosjednání. Já si upřímně absolutně nedivím těm kamionňákům, že koukají na Netflix. Já bych to dělal taky, kdyby byli v jejich kůži, fakt jakože absolutně to chápu. Já už bych tam fakt chtěl dojet, takže ještě 350 mil, no tak, už jsme jako daleko za polovinou. Už jsem jich ujel 500, no tak, to dám už. Mezi tím, co jedu a absolutně nevím, co mám dělat, tak jelikož už jsem dopil moji plechovku, tak ji jdu zkusit naskenovat a uvidíme, co mi padne. Třeba vyhrou PlayStation. Tak. Krávo, dobrý, to je docela hard. To prosím vás v reálu za jízdy nedělejte, jo? Koukejte na toho multitaskera. Tak, heslo. Takhle pod víčkem. P8. To nejde vidět, 3. Zatoč! Počkej, mám je tady? Já mám je tudy, co? Ne, to mě vede špatně ta navigace. Telefon při jízdě, no tak to je konec. Jo, dobrý, v pohodě, zachránil. Tak, co mi dál? G, L, A, T, N. Tak, naschvál, co mi padne? 20% slova bambule, krása. Dobrý, trošku jsem byl mimo cestu, ale v pohodě, pokračujeme dál. Nevyboural jsem se, profík, já to říkám furt. Koho jsem naboural? Co si vymýšlí ta hra? Ale už je to jenom 240 mil a z toho 200 mil musíme jet jenom po téhle silnice. Takže to si myslím, že už by nemuselo být tak hrozný. To dáme hned. Že jo? Prosím. Předjetí tyhle na nespevněný cestě a ještě v zatáčce, to je ono. Jeď, proč jde rychlejší než já? No tak to je konec toho. Joj! Dobré, pohodě, všechno pod kontrolou. Nevím, proč je rychlejší než já, to se mi nelíbí. Dobře, takže počkej, pokus o předjetí číslo 2. Tak, počkáme na konec, tak, a teď to tam fiknem. Tady, hele, tady v té zatáčce, toho vezmem. Pojď, nesmí tam nikdo vět. Dobrý, ukáž. To je závod století. Počkej, trošku bych ho mohl takhle jako... Ne, dobrý, moc pomalý. Tak, dobré, krásné předjetí, krásné. Počkejte, slavnostní moment, protože za chvíli, tak už to máme pod 100 mil za 3, 2, 1, už jenom 100 mil. Ty vole, to už je půlstanec, to už je nic prostě. Ta uprostřední čelo, takže pokud tady se mi někde rozbije můj krásný kamion, tak úplně nevím, co budu dělat, ale nesmíme být pesimisti, jo? Dochází mi benzín, ale to by se mělo jako vystačit, nepřehřívá se, světlo máme zapnutý, všechno, ale tak, jak má být, trošku radiátor je tamhle oranžový, no. Stane se. Všem 67 mil. 67! No, to jsem nechtěl říct zaschvál. Žádný auto přede mnou, nevypadá to. Komu si zavírají oči, cože? Proč zíváš, chlape, když už jsi skoro tam? Zajímavý jinak, že jako na Aliexce je půlnoc, ale ještě tady jenom furt mám světlo. Nevím, jestli taky je v reálu, ale možná jo. Reálně. Ale hele, 20 minut už jsme tady. Tady už se nesmím vysekat. Nesmím se vysekat. No, dobrý. Žádnou pokutu dostat, nic podobného. Krása. Level up. No tak ale dokonce. Naschvál, kolik XPčeky dostaneme a peněz hlavně mě zajímá za tenhle náklad. Rovnou to tady takhle fiknu, nemám čas, už jsem tady tvé. Ježiš, policajti tam byli. Tak jsem v pohodě. Tak, počkej, tady to musím fiknout. Jsem správně? Ne, nejsem, že jo. Když to je až tamhle dál od zatáčku. Ne, když couvání s kamionem, to je takový pain. Dobrý, to už stačí. Až tady jsem měl zatočit, že jo. No jasně, tak tady opatrně. Cílová rovinka. Jo, dobrý, tady. Dobrý, tak to zaparkujeme úplně, že na šéfa. Tak teď sledujte a učte se. Nezavírej se ti oči teďka, ne? Normální. Počkej, hele, takhle, já si najedu, jo? Sleduj ty vůdce. Ježiši, no tak couvání mi nejde moc, kámo. Jako tak, když vám to nechám trošku stranou, tak vám to snad vadit nebude, ne? Že mě nefunguje jedno světlo celou dobu. Aha, to byla ta kontrolka, jak jsem se osekal. Nevadí. No říkal, že to nějak svítilo divně. Tak, ale koukejte, ježiši, jaká precizní práce. Hele, no tak ale za to nemusíte pochválit. Dobrý, dopředu. 5 hvězdiček. Nádhera. Tak, vystupuji z tohohle vole kamionu, takže handbrake, vypínám, nechávám to tady, i když to je moje, nechávám to tady ten kamion, už ho nechci vidět. Takže takhle, zelený zase vypojit, mrskni ho tam, červený, to je ve 1:45 ráno, že tady budu takhle vypojovat kabely, to jsem si teda nemyslel. Výbor...
Halo, jak jsi tam dostal? Co to je? To si já ta hra už ne, ale hej, já to nebudu celý obcházet. Fajn, tak asi budu, no. Kámo! A tak máš mám mít asi. Teď mi to usne dřív. Jo, dobrý, to je tady už. Tak, kabely vypojeny. Teďka tuhle tu stonožku dá dolů. Paráda. A teď to můžu odpojit. Yes! Dobré. Tak, kolik mi dáš peněz? Prosím mě, buď na mě hodnej. Dej mi 7 000. 6 000. Jako ta 4,5 hvězdička, jako není to špatný, upřímně, ale já jsem spokojený, cargo penalty 1000, to je docela dost, ale hele, já jsem spokojený, v pohodě, každopádně tohle to trvalo o dost díl, než jsem čekal. Pokud se vám video líbilo, tak dejte like, odběr a my se vidíme zase u dalšího videa.